Tak dobrý večer. Srdečně vás vítám na naší dnešní diskuzi v rámci série Úterků s knihovnou Jiřiny Šiklové. Moje jméno je Marie Koval a pracuji tady v Gender Studies a je mi velkou ctí přivítat naše dnešní hostky Stanislavu Mikovou, Karolínu Rivolovou a Věru Horvátovou Duždovou. A ještě než je tady jako pořádně představím, tak bych chtěla zmínit, že dnešní večer se koná díky projektu s názvem Po stopách ženské vzdělanosti od Elišky Krásnohorské k Jiřině Šiklové, který je podpořen Islandem, Lichtenštejnskem a Norskem prostřednictvím Fondu Evropského hospodářského prostoru. Akci natáčíme a vysíláme živě tak na našem YouTube, tak tímto vítám i všechny, kteří nás sledujete online. A po skončení akce vlastně zůstane záznam uložený na našem YouTube, takže je možné se je pustit i zpětně. A ještě bych chtěla upozornit, že vlastně v naší chodbičce tady je možné si zakoupit knížky s romskou literaturou vlastně z nakladatelství Care, takže kde najdete zároveň i tvorbu našich hostek, tak vás k tomu tady vítám. A zároveň v rámci dnešního večera taky uslyšíte ukázky z jejich tvorby. Kromě toho si můžete koupit i časopis románu Jenny Ben, anebo i nějaké knížky nebo časopisy z našeho feministického tady nakladatelství. Jinak vlastně, co se týče ještě pár nějakých technických věcí na začátku diskuze, tak se snažíme jednak zaprvé vytvářet nějaké bezpečné a inkluzivní prostředí a netolerujeme žádné projevy nenávisti, ale vítáme naopak vlastně všechny vaše dotazy a máte tři možnosti, jak pokládat dotazy, jednak na našem YouTube do komentářů, jednak prostřednictvím Slido, naleznete tady takové papírky s QR kódy, tak stačí naskenovat buď ten QR kód, nebo vyplnit číslíčko, co je na tom papírku. A nebo se můžete potom přihlásit tady prostě fyzicky v knihovně. A ještě taky jenom zmíním, že je vstupně dobrovolné, tak potom tady můžete přispět na třeba nákup nějaké další feministické literatury do naší knihovny. A teď už bych teda ráda představila naše hostky. Takže Stanislava Miková vystudovala předškolní a mimoškolní pedagogiku na střední pedagogické škole v Berouně, doučovala a vedla výtvarné kroužky v komunitním centru, vyučovala romštinu, pracovala v praktické škole v Berouně jako asistentka pro sociálně znevýhodněné děti a podílela se také na projektu Paměť Romů jako tazatelka pamětníků a pamětnic. V současnosti působí jako vychovatelka na základní škole v Králově Dvoře a publikovala v mnoha časopisech, je členkou klubu romských autorů Paramisára, který vznikl pod záštitou organizace Slovo 21 a pracuje v současnosti na cyklu povídek o 6leté Janičce, který zasadila do 90. let. Věra Horvátová Duždová pochází z Lenešic u Loun a dneska žije v Praze. Studovala v ateliéru Nová média a na pražské AVU. Absolvovala roční kurz na FAMU a následně také stáž na katedře dokumentaristiky. Pracovala v Mladé frontě Dnes, ale také jako krupiérka, kustodka, kurátorka, mentorka dětí a dospívajících. A je známa především jako vizuální umělkyně a podílela se na mnoha výstavách, působí také v umělecké aktivistické skupině Románek a Le Panther. A z její literární tvorby jsou známe především její povídky a fejetony. A třetí hostkou je Karolína Rivolová, která je romistka a anglistka a romská literatuře se věnuje skutečně dlouhodobě. Je autorkou knihy Špačkem tušky na manžetě, příběhy literatury Romů, která vyšla v loňském roce, máme ji i tady u nás, tak doporučujeme taky. A je redaktorkou a překladatelkou z romštiny a angličtiny a pracuje právě v nakladatelství romské literatury Care. Tak vítejte. A já už bych se teďka zeptala teda na první otázku a ta směřuje na Karolíno, na vás. A jestli byste mohla stručně představit vlastně, chápu, že ta otázka je velmi široká, ale trošku vlastně nám představit vývoj romské literatury u nás a jaké jsou třeba zásadní osobnosti romské literatury, zejména teda ženy literátky v kontextu té dnešní diskuze a jakým tématům se třeba věnovaly. Já jsem si tady k tomu připravila takový tahák a opravdu se zaměřím primárně na ženy, vzhledem k tomu, kde se nalézáme a v jaké jsme tady společnosti. A pokusím se, je to jenom takový jako hrubý nástin, ale pokusím se poukázat na to, jak je to vlastně nový fenomén psaní romských žen. A jak se ten fenomén zároveň vlastně poměrně rychle proměňuje.
romská literatura psaná, romská literatura vzniká až vlastně od 70. let 20. století a tou úplně první ženou, která psala romsky nějaké beletristické texty, byla Tera Fabiánová. Ovšem ještě před Terou Fabiánovou tady byla Elena Lacková, o které si myslím, že v dnešní době už opravdu hodně lidí slyšelo. To byla slovenská Romka, která vlastně publikovala svůj první text, divadelní hru Horiaci, cigánský tábor, už v roce 49. Nebo tedy v tom roce 49 to mělo premiéru jako divadelní hra. Pak to vyšlo v 56. Tato ovšem napsala slovensky. To znamená, Elena Lacková je skutečně naše první známá romská spisovatelka, ovšem píšící slovensky. Ona romsky začala tvořit až později, také v těch 70. letech a potom vlastně stále častěji do těch 90. let. Elena Lacková je mimořádná v tom, že její paměti vlastně, její memoár Narodila jsem se pod šťastnou hvězdou. Už se dočkal čtyřech vydání od toho svého prvního vydání a je to kniha, která mnohým lidem prostě otevírá cestu do světa Romů. Poprvé se tam setkávají s romskými postavami, které mají vlastně úplně stejné problémy jako Neromové, s jejich vnitřním světem, tedy především s vnitřním světem té samotné vypravěčky. Je to kniha, která si myslím, že v podstatě nemá v té romské literatuře zatím obdoby, tedy alespoň v České republice. Zajímavé ale je, že vlastně ta Elena Lacková potom v 90. letech, vlastně od 92., jestli se nepletu, od 91., založila na Slovensku romský časopis nebo romský tisk Romano Lil a až do své smrti v roce 2003 do něj velice aktivně přispívala a významně ho formovala. Takže ona jednak tedy vlastně zakládala, řekněme, v uvozovkách romské drama, později psala divadelní hry i v romštině. Významně se věnovala tématu holokaustu a vlastně v tom 49. ona byla naprostou průkopnicí v té veřejné diskuzi o romském holokaustu. Na celé dekády ona vlastně předběhla dobu. Ale současně se i významně podílela vlastně na tvorbě toho romského tisku. Tera Fabiánová, a já vám nechám možná tady kolovat takový vzácný, děkuju, nechám vám tady kolovat sken časopisu, děkuju. Já si ale vlastně musím kousek nechat u sebe. Nenechám ho kolovat, protože s ním budu číst. Ale tady vám ho jenom ukážu. Toto je vlastně úplně první platforma, na které byla publikovaná romská literatura. Jak sami vidíte, to je první číslo z roku 1970. Byl to vlastně interní bilten romské organizace Svaz cikánů Romů, první takové organizace, která na našem území vznikla. A přestože to byl tedy vnitřní zpravodaj, to znamená, velice se tam významně řešila agenda toho svazu a byly tam v velké části věnované vlastně i nějakému hlášení se k tomu politickému směřování republiky. Byl to v podstatě, dá se říct, svrchu založené těleso, které bylo součástí Národní fronty. Tak už od toho prvního čísla tam byl prostor na nějakou romskou tvorbu, tedy tvorbu v romštině. A já bych si teď dovolila
Abych vám ukázala prakticky, v čem byla mimořádná Tera Fabianová, dovolila bych se vám přečíst kratičký úryvek z jejího prvního fejetonu, který se v romštině jmenuje Byčava v Leroměnge. Vzkazuji Romkám. A jak myslím, sami uvidíte, je to už vlastně ryze feministický text ve chvíli, kdy naprostá většina té redakce byly muži a kdy skutečně nebylo ani běžné, aby Romky vlastně chodily do zaměstnání. Takže kratičká ukázka z fejetonu tedy Fabianové. Vzkazuji Romkám, v českém překladu tedy, vzkazuji Romkám, aby se každá nad sebou zamyslela, co dělá a jak žije. Každá Romka si může zařídit jak doma se svým mužem, tak venku mezi gádži, aby byla jiná než dříve, jiná než byly kdysi staré Romky. Ale to neznamená, že by se Romka musela stát gádžovkou, to ne. Ať zůstane tím, čím je, Romkou, ale lepší Romkou. Takovou, aby se sama za sebe nemusela stydět. Ať zvedne hlavu, ať chodí se zdviženou hlavou, má být nač hrdá, stejně jako gádžovka. Ale aby byla jako ostatní ženy, musí si to sama zařídit. Naučit se číst a psát, naučit se vkusně oblékat a také v těch pěkných šatech chodit. Ne nosit šaty, které na ní visí, ale takové, co padnou. Romka je krásná žena, ale musí si tu krásu udržovat. A ten fejeton tedy potom pokračuje ve smyslu, že si ta romská žena má taky určit například, kolik chce dětí. Že to nemá nechat na tom manželovi, ale že má právo do toho mluvit. A že i ten manžel by se měl vlastně zapojovat do péči o ty děti a ona by neměla jenom dřít, ale měla by od něj měla by se od něj zasloužit i úctu a podobně. Nemáme tolik prostoru, ale jenom chci říct, že ty čtyři texty Tery Fabianové, které vyšly tady v tomhletom prvním romském časopise Romano Lil, který vlastně přestal vycházet v roce 73, byly naprosto určující. V tom smyslu, že byly psané romsky, byly tematicky velmi vlastně odvážné a ukázali Romům, ale i Romům, že je možné používat romštinu jako literární jazyk. A protože skutečně bych ráda dala prostor hlavně Věře a Stáně, tak bych teď udělala takový velký skok, přeskočím ta složitá 70. a především 80. léta, kdy vlastně oficiálně ty romské texty vůbec nemohly vycházet. A dovolím si vlastně skočit už do 90. a 0. let, kdy se postupně ty řady těch romských literátek rozšiřovaly, až vlastně, pokud to srovnám s dneškem, tak dnes těch píšících Romek je nepoměrně víc než mužů. V těch 90. letech se velmi významně zapsala Ilona Ferková, která do toho romského psaní začala vnášet hodně vlastně politická témata, ale otevřená jakoby ven do té směrem k té majoritě. Takže tam začala traktovat věci, jako byly nedobrovolné sterilizace romských žen, odebírání dětí do ústavní péče, ale zároveň i vlastně tepala jakoby ty vnitřní problémy komunity, to znamená, já nevím, prostě alkoholismus, násilí v rodinách, hráčství a podobně. Ilona Ferková se stala jakousi hlásnou troubou a vlastně vyprávila příběhy především žen, které by jinak neměly žádný hlas. Ona vlastně ty příběhy sbírala a vyprávěla je za ně. A co se
podle mě radikálně proměnilo potom po roce 2000, kdy přichází další vlastně vlna autorek, jako jsou Erika Olahová, Irena Eliášová, Iveta Kokijová a samozřejmě i tady Věra Duždová a Stáňa Miková. Je to, že se ta literatura začíná, tedy ženská literatura, se stává ryze subjektivní a jde tady o tu osobní niternou výpověď. Ženy mluví sami za sebe a mluví o věcech, které je pálí, a mluví o nich velice otevřeně, tak otevřeně, že to určitou část té romské komunity, myslím tedy té mužské romské komunity, dráždí a dost se vůči tomu třeba i ohrazují. Tak to by byl takový můj teda opravdu letem světem výborně, kontext. Moc děkuju. Mě by jenom ještě zajímalo, protože jste si ještě přinesla, Karolíno, vlastně tu zajímavou knížku té poezie, děkuju, tak jenom jestli můžete ještě k ní něco říct. Děkuju, že jste mi to připomněla. A tohle vám nechám kolovat, ale jenom vás poprosím, abyste byli velice opatrní, protože to je skutečně vzácný tisk. Ne, no, dobře, jsem myslela tohle. tamhle to není sežitý, tak jenom, aby se to nepostrácelo. Nechám vám kolovat tady tenhle ten svazeček romské písně Romane Gila. Ten vyšel v roce 1979 a je to podle mě vynikající ukázka toho, jakým způsobem tady to romské psaní vycházelo v době normalizační. Protože oficiálně tedy Romové jako etnická menšina vlastně nebyly uznaní, neexistovaly. A tím pádem nemohla vycházet ani romská literatura, nedej bože, v romštině. Čili Milena Hipšmanová, zakladatelka oboru romistika a velká buditelka, vymyslela takovou kličku, jak vlastně dostávat ty romské literární texty k veřejnosti. A vycházely ty svazečky jako neprodejné metodické příručky většinou v péči nějakých kulturních domů nebo nějakých, já nevím, obvodních úřadů a podobně. Takže to znamená, nebyly k dostání v knihkupectvích, ale šířily se v podstatě takovou jakoby samizdatovou cestou, dá se říct. Je tam založená stránečka, kde ta Tera Fabiánová má dvě básničky, tak jestli se chcete podívat. Je to opravdu, je to jako špatně lepené, takže opatrně. Super. Tak Věro a Stanislavo, vy jste obě úžasně jako činorodé, máte strašně velký záběr, ať už jako v různých typech umění vyučujete. Stanislava se podílela na natáčení právě rozhovoru s pamětníky, pamětnicemi, a to všechno by mě určitě zajímalo, myslím, věřím, že diváky tady taky. A třeba se k tomu ještě potom dostaneme na konci diskuze. Ale mě by zajímalo vlastně k té vaší literární tvorbě, jednak jak jste se vy osobně dostali k psaní a jaká témata vás tak nejvíce zajímají a kde třeba čerpáte inspiraci? Jak jsem se dostala k psaní, tak to je takový asi celoživotní proces. Ale vždycky to začíná, já nevím, jak třeba u některých spisovatelů, ale u mě to začalo od malička asi. A navzdory tomu, že třeba můj děda byl spisovatel a nevěděla jsem o tom, že teda něco píše. Ale moje nejoblíbenější činnost byla v dětství, když jsem teda byla nemocná. Tak jsem měla v posteli plno knížek. A ty jsem si přepisovala. to byla taková moje činnost, kterou jsem strašně měla ráda, jo? No a pak, když už mi bylo kolem těch 10, 12 a začala jsem chodit do knihovny už třeba od 8 let, tak to už jsem i jako celkem něco psala, no. Ale teprve to vyvrcholilo až dědovou smrti, nebo tak nějak, no. Že jsem opravdu napsala nějaký text, který jsem někam poslala. A jaký třeba témata vás tak zajímají nejvíc? Asi všechny, ale Červená knihovna ne. Kromě Červené knihovny asi všechny. No, nevím, jestli. Já ti asi předám mikrofon. Děkuji.
No, tak já to mám asi podobně jako tady Stáňa. Já si pamatuju, že jsem psala už jako malá. Chybá mě nějaký krátký příběhy. Byla jsem taky vášnivý čtenář a pamatuju si, že jsem třeba jako ve třetí třídě dostala cenu za vášnivého čtenáře. No a pak si pamatuju, že vlastně jako na škole jsem byla na praxi v novinách. A to je taková zajímavá cesta, no. Takže jsem v těch novinách, no a potom jsem zase jako, pak přišla taková ta zajímavá dráha těch uměleckých škol. A já jsem si vlastně jako vždycky psala něco, nějaký člověk se, jak jsem se vždycky z něčeho potřeba vypsat, ale nechávala jsem si to jako prostě v počítači nebo tak. Ale je fakt, že no takhle vlastně jako to velký psaní, jako tak, nebo velký psaní, jaký to psaní, tak jako samozřejmě přišlo na těch školách. A u mě to bylo hlavně jako psaní těch scénářů a námětů a vlastně z těch námětů všech jako čerpám do dneška. Že jsem si je vlastně průběžně všechny psala a mám je taky nějak schovaný. No a to je takhle. A já vlastně ani vůbec nevím, co jsem prvního, tak to si vzpomněla, co jsem prvního dala k otisku. Musím za nad tím zapřemýšlet teda. No. Možná by si mohla jenom připomenout, kdo byl teda ten tvůj děda, protože aspoň pro mě subjektivně ty do určitý míry jako navazuješ na to jeho dílo, byť nějakým jako moderním způsobem samozřejmě. Tak můj děda byl Andrej Giňal. Byl jedním z tvůrců nebo angažovaných osob v Svazu cikánů Romů v roce 69. A děda byl takový jako hodně akční člověk, zabýval se politickou chtěl prostě mít lepší postavení Romů ve společnosti a mimo to se během svých cest a prací se seznámil s docentkou Milanou Hipšmanovou. Oni teda byli potom až do dědovy smrti a do Mileny smrti vlastně byli dlouholetí kamarádi, byli to přátelé. A ona, jak říkala Karolina Buditelka, že to byla taková buditelka a vlastně nabádala dědu k tomu, aby začal psát v romštině. A on tenkrát jako si nebyl jistý, že by to teda v té romštině zvládnul, ale nakonec se to stalo tak, že teda zvládnul a vlastně takhle zlanařila plno Romů, kteří v tehdejší době psali a to jejich psaní je cenné dodnes vlastně, protože vycházeli z té historické ještě doby, dejme tomu, toho života na Slovensku, protože čerpali z toho života na Slovensku, tak takhle začal psát i děda. Ale my jako rodina jsme to moc nevnímali, nebo aspoň já, tenkrát jsem byla malá, a znali jsme dědu úplně jinak. Právě z toho, jak byl akční, tak on byl právě organizátor různých zábav a byl to kapelník taky skupiny, že dělal různé aktivity a talenty a mis romský a prostě takový. A mezi tím byly schované všechny tohle ty aktivity politické, o kterými jsme vůbec neměli tušení. A mimo to vlastně psal. A když jsem byla malá a chodila jsem k babičce, tak děda se často zavíral do pokoje a tam něco klepal na tom psacím stroji. A mě to strašně zajímalo, co tam jako děda dělá ten děda. A babička vždycky říkala, a píše zase někde nějaký dopis. A my jsme nevěděli, že z toho teda píše nějakou tu povídku. Tak asi takhle. No mě ještě by právě zajímalo, jak to máte s tou romštinou vlastně, jestli se u vás doma mluvilo romsky a jestli i sami píšete v romštině. Tak u nás doma se mluvilo romsky a mluví romsky. Vlastně
v Rokycanech byla silná základna, jakoby jedna rodina přišla z nějaký Rešova a byla to většinou rodina, kdo přijel vlastně do těch Rokycan, z kterých pocházím, ve kterých se jako prarodiče usídlili. A tam jako ta romština byla velice živá a je živá dodnes. A já si jenom představit, že bych s rodičema mluvila jinak než v romštině. A nebo vlastně s tím dědou. To. A co se týče té vaší tvorby, když píšete, tak píšete v češtině, v romštině, oboje nebo? I v češtině, i v romštině, ale v té romštině je to víc. Vždycky je to o pocitu. Něco prostě mám potřebu napsat v romštině a takový ty staré historky se napíšou líp v romštině než v češtině. Ale zase na druhou stranu úvahy nebo zamyšlení to zase napíšu líp v češtině. Nevím. A Věro, vy, jak to máte? Tak u mě je to smutnější. Protože u nás v rodině teda romština taky byla. Ale nevím, jako máma s tátou na nás romsky teda nemluvili, bohužel. Nebo taky jo, bylo to tam, ale nějak tak nějak extra. A bohužel, jako já jsem to taky takhle někde zmiňovala, že já jsem ta doba, kdy se doporučovalo, aby se na romské děti nemluvilo. Romsky. A to je, a tady je ten výsledek vlastně toho. A mě to teda jako strašně mrzí. Já jsem chodila na kurzy romštiny třeba tady ke Stáně sestře. Chodila jsem na kurzy romštiny a tak. Ale určitě to napsaní není. Ale ráda bych to někdy v budoucnosti změnila, ale to jako u mě to bude asi možná za víc let. Ale podařilo se vlastně nějaký povídky přeložit a to jsem, na to jsem vlastně jako hrdá. Takže já do té romské literatury vstupuji vlastně se svojí kůží. Jenom vlastně jenom se svojí kůží a svojí romskou duší. To je dost, ne? Že jo? Tak můžu vás teď, Věro, jenom poprosit o tu ukázku z vaší tvorby, z té povídky. Můžeš mi to, no. Abych se klikala nebo něco takového. Tak já jenom možná uvedu, že Věra bude číst z povídkové sbírky, která se jmenuje Summit Blues a která, ve které tedy jsou zastoupeni romští autoři a autorky, kteří všichni nějakým způsobem reflektují vývoj České republiky od roku 89 dále. A Summit Blues se to jmenuje, protože zdaleka ne všechny ty příběhy, které se tam nacházejí, jsou veselé, protože ta 90. léta pro romskou komunitu byla vlastně velkou srážkou, tvrdou srážkou s realitou. Tak jo. 90. K nám domů vždycky chodili Marky návštěv. Teta tety, tety prateta, babičin bratranec, druhého kolene a další rodina. A z toho či jiného města buď měli cestu kolem, nebo okolo, nebo šli rovnou. Bylo to moc fajn. Tak moc, až se táta rozhodl připevnit na vchodové dveře ceduly, kterou si přinesl ze stavebních prací. Z důvodu nakažlivé nemoci je zde do odvolání nařízena karanténa. A takhle jednou vidím z okna před naším domem stát strýce Bandyho. Stál tam se svou vysokou urostlou postavou a jeho kultivovaný vzhled kazily pouze odstáté uši. Všechny nastávající matky v rodině se modlily, aby rodové poznávací znamení nepodědilo z rovinka její dítě. Bratranec Marek měl prostě smůlu. Strýc Bandy očividně četl ceduly a jeho snědá pleť se pomalu měnila v synalou. Už otáčel nožku k odchodu, když jsem mu seběhla otevřít a vysvětlila mu, že je to tátův for a všichni jsme zdraví.
Měl radost, ale přesto si nás mámou nenápadně prohlížel. Ježíš, jak on byl nadšený. Mohlo by se zdát, že z našeho zdraví, ale přinesl mámě velkou novinu. Věruško, tak konečně můžem, vykřiknul radostí. Konečně můžeme my, Romové, zase něco dokázat. Dodal, sotva se nadechl. Vypadalo to, jako by nám přišel říct, že našel zlato. Byla jsem v té době takový malý hubený smrádě. Sametová revoluce přišla, když jsem byla v první třídě. Jak dlouho po listopadu k nám tenkrát strejda přišel, už nevím. Ale nějaký ten pátek už byla svoboda. Zakládá se romská občanská iniciativa a my tady v Lenešicích ji můžeme založit taky. Dodal strejda Bandy. Ti dva na mě onu chvíli působili jako vycházející slunce. Tak krásní, živoucí, vstupující do nového dne a nového života. Mámino ruce, upatlané od těsta na nudle, objímaly strýcovi mohutné paže a stihli mu i setřít slz radosti. A začalo to. Máma usadila svou žensky plnou postavu ke stolu a cvakala, až měla vše potřebné pro vznik organizace na napsané. Zanedlouho byla schůze, kde se sešli snad všichni Romové z celého okresu. Jak to můžu vědět? I když jsem tam nebyla? No přeci jsme měli doma přihlašovací lístky a legitimace s fotkami. Všichni byli nadšení, šťastní a všichni prostě chtěli. Strejda Pepa, mámin nejstarší bratr, byl zvolen za předsedu. Máma místo předsedkyní a táta měl na starosti finance organizace. Někdo si může říct, že to byl šikovný rodinný podnik, ale byli řádně zvoleni. Dodnes vzpomínám na jejich první cesty na schůze do Prahy, jak mi máma vyprávěla o Emilu Šťukovi, že je to inteligentní pán, který to myslí dobře a snad by mu to mohlo vydržet. A o panu Holomkovi z Brna, panu Giňovi z Rokycan a dalších. Taky si vybavuju, jak jsme měli doma pořád zahuleno. Protože Roj Lenešice sídlila na naší adrese. Prostě měli kancelář u nás v kuchyni. Škoda, že jsem si neschovala alespoň jeden z plakátů, které jsme doma psali ručně. Dostala jsem prostor se výtvarně realizovat a dnes se divím, že mé kreativní nápady bez problémů procházely výstupní kontrolou. Představte si děcko, které píše a malůvkami zkrášluje oznámení. Moroj Lenešice pořádá romskou zábavu. K tanci a poslechu hraje Rytmus 84. Kapela Rytmus 84 bývala opravdu pecka. Něco jako takový Michael Jackson v romské hudbě. A víte co? Své postavení nestratila dodnes. I když už nejsou aktivní a někteří její členové ani nejsou na tomto světě. Nebo když lenešická parta přivezla na schůze v Praze, kam se sjeli všichni zástupci ROJ z České republiky, vinylovou desku, romský folklor, kterou vydala umělecká agentura ROJ Rom Art. Dokola jsme si pouštili 20 romských písniček v perfektní aranži Gejzy Horváta a nahraných cymbálovým orchestrem. Stále mi zní hlavě, i když je to už dávno, co jsme si přehrávali naposled. Všichni moji přátelé a známí z mé generace to mají stejně. Dodnes, když zaslechnu útržek těch známých melodií od Kanastar nebo Láči Romni, jako bych se ocitla doma. Doma, kde nikdo nezemřel, nikdo není nemocný. Starosti sice byly, protože se zdražilo všechno, co mohlo. Dospělí přicházeli o práci a to jsme pociťovali i my, děti. Ale i přesto byl každý jeden Rom hrdý. Ano, tu krásnou hudbu děláme my a nyní si ji můžete i poslechnout. A co si máma se strejdou Pepou na podporu komunitního života vymysleli dál? Tak třeba, že až se na zábavě muže začnou pohupovat v bocích a ženy vlnit do rytmu, vyhlásí se pánská volenka. A aby se stydlivým mužům usnadnila situace, mohli si od pořadatelů zakoupit čokoládu Zoru a zamířit s ní za vyvolenou dámou a vyzvat jí tak tanci. No která žena by odmítla chlapa s čokoládou? Přišlo mi to jako milý nápad, ale uvázat na každou tabulku mašly už tak milé nebylo. Za nějaký čas se prostřednictvím místního rozhlasu nesl k lidem ve vesnici mámen hlas.
měla projev po zabití 21-letého Roma Emila Bendíka, kterého v únoru 21.90. ubili k smrti v Lipkově u Klatov. V srpnu téhož roku do klubu Královohradecké rojky hodila skupina mladíků cihlu a smrtelně zranila Josefa Stojku. Skinheads. To byla další daň za svobodu. Tuhle daň platil každý z nás. Někdo může namítnout, že to přece nebyli skinheadi. Tehdy si tak začali říkat, protože nevěděli nic o antirasistických kořenech hnutí a jeho znacích. Proč si holí hlavu a obouvají těžké boty? V devadesátkách to byli skinheads, ale dnes to jsou neonacisté. Už se prostě dočetli, co a jak. Tenkrát ještě neměli dostatek informací a internet začínal. I moji spolužáci byli skinheadi. Škola, do které jsme chodili, byla jednou pomalovaná svastikami a nápisy, že máme jít my Romové do plynu. Na školních lavicích byl vyrytý Dan Landa a Orlík. Měla jsem to tak ve škole z první ruky a dokonce jsem měla na toto téma referát. Jakmile má bílý tkaničky v gládách, tak běžte daleko od něj. Poučovala jsem doma. V televizi ukazovali demonstraci a kdo si šel proti bílým tkaničkám. To jsou anarchisti, oni jsou s námi. Doplnila jsem svůj výklad. Výhodu to mělo jedinou. Člověk dříve hned věděl, kdo ho nenávidí. V té době bylo normální, že skinheadi útočili za pokřiku oj na roj, na domy Romů. Skupina Orlík měla hrát i v našem kulturáku. Všichni jsme se báli. Tenkrát jsem poprvé zaslechla slovo domobrana. Proto se Roj Lenešice v čele s mámou vypravila na Národní výbor a na policii a požadovala policejní ochranu před každý romský dům. Koncert se nekonal. Moc děkujem. Já bych teď ještě poprosila teda Stanislavu Mikovou, jestli můžete přečíst ukázku z vaší tvorby a uvést teda, o co se jedná. Já nevím, jestli chcete slyšet i romštinu. Jo, tak já vám přečtu takový malý odstaveček v romštině. Já si to najdu. Jo. Tak já vám přečtu takovou povídku o babičce. A právě proto, že se blíží se dušičky, tak je to docela tematický. Ale nebojte, nebude to smutný. A teď bych začala tou romštinou. Cignore stará dušu na vás paloda sar oroma akor dživnas. Sar jeke avres de nas pačiv, sar pez jeke avres te liker nas, šigite ne nas peske. Kada romano našljol, Uman igenta čaro pašo jelo, tešuna vsar oroma den duma romanes. Te jek avres den pačiv, abo te oterne duvaljarel lepurenge, uđanen co odahin familija. Rozuměli jste? Tak, to je česká verze. Úcta. Od malička jsem ráda naslouchala vyprávění o tom, jak Romové kdysi žili, tu, jak se k sobě chovali a pomáhali si. Protože se tato vzájemná úcta pomalu vytrácí, vždycky mě zahřeje u srdce, když slyším Romy hovořit romsky. Když vidím projevy vzájemné úcty, anebo když mladí oslovují starší zdvořile a vědí, co přesně znamená rodina. No a jak je možné, že Romové ten svůj těžký život vydrželi? Přece díky smíchu, písním a tanci a díky legraci. Někdy to byl i černý humor, ale ten k životu patří. A přesně v tom vyrostla i moje babička. Drobná ženuška, 1,50 m, číst a psát neumí. Ale podepsat se, to zase jo, a k tomu připojit slovo vdova. Pro pošťačku k podpisu na složenku. Nebylo jí ani 50, když dědeček umřel. Už se nikdy znovu neprovdala. Neblázni, prosím tě, ještě aby mě měli moje děti z ostudy kabát.
Kde pak jinýho chlapa nepotřebuju, řekla mi jednou. Za to sčítat a odčítat umí dobře. Peníze si spočítá raz, dva. A v čem se opravdu vyzná, to je cestování. Nezapomíná, kde kdy byla. Každé místo se jí okamžitě uloží do paměti. Sama jedem vlakem do Prahy a pak ještě metrem. Taková ženská se ve světě nikdy nestratí. A i když jí bude příští rok 81, okna mi jako madice, vytírá, žehlí, uklízí, i zdi si vybílí, zkrátka všecko, co je doma zapotřebí. Doma to musí mít, jak se říká, jako klícku. A nejen doma, ani společné prostory v domě jí nejsou lhostejné. Kolikrát jsem se až styděla, jak nadávala Čechům, že neumyli schody, že je tam velký nepořádek, ať po sobě tu špínu a hnus uklidí. A když babička nadává, tak je jí slyšet po celém paneláku. Je to velká šprýmařka a pěkně od rány. Pro nějaké to sprosté slovíčko nejde daleko. U nás ve městě jí říkali Kory. V romštině slepá, protože léta letoucí nosila brýle. Po úspěšné operaci je už nepotřebuje. Jednoho dne se stala velice smutná věc. Z klidu jí vytrhnul zvuk zvonícího telefonu. Na druhé straně se ozval babičin bratranec, žijící v Anglii. Jolano, tvůj bratr umřel, pohřeb je už příští týden. Byla v šoku. Plakala nad ztrátou milovaného bratra. Neviděla ho 2 nebo 3 roky. Teď už je u pána Boha, je mu dobře, nic ho netrápí a určitě je tam s našima šťastný. No, co se dá dělat, ale na pohřeb jet musím. Ještě dneska nechám objednat věnec. V Anglii bych takový nekoupila. Tam jsou jen takový malý věnce pro ostudu. Jak řekla, tak udělala. Na konci týdne i s věncem, který byl celý posetý květinami a měřil téměř metr v průměru, vyrazila k autobusu. Lidé na ní zírali s otevřenou pusou. Prosím vás, na ten věnec opatrně, jedu na pohřeb a tam nemají takový jak tady. A podávala řidiči místenku. Pane, oni nevědí, co je to pořádný věnec. Den a půl jela v autobusem. Vzpomínala na svého bratra, na celou rodinu. Ještě k tomu jí trápilo astma. Protože se necítila dobře, tak si foukla lék z inhalátoru. Pomalu se blížili k cíli. Babička byla úplně rozlámaná, nohy bolavé. Už se nemohla dočkat, až bude venku a zapálí si cigaretu. Tak, konečně jsem tady na Viktorii, prohodila sama k sobě. Kolik jen to už je let, co jsem tu byla, přemýšlela. Nějaký muž jí podal její tašku a ten veliký věnec. Dokouřila cigaretu, rozhlédla se na všechny strany. Nikde nikdo. Tak, kde jsou ty moje děti? Vždyť vědí, že dnes přijedu. Věnec si hodila přes rameno, věnec, který byl skoro stejně velký jako ona sama, a pomalu přecházela sem a tam. No, zapálím si ještě jednu cigaretku, řekla si. Co čert nechtěl, na protější straně stály 2 policisté a nestačili se divit. Kulili na babičku oči, celá v černém, věnec přes rameno a chovala se podezřele. Shodli se navzájem, že něco takového ještě neviděli. Co to asi má znamenat? Dostali strach. Jestli v tom věnci není schovaná bomba. Nedalo jim to a zavolali posily v Antonu. Babička mezi tím chodila pořád sem a tam, čekala na děti, děti ale nikde. Věnec byl těžký, začínala být dopálená a do toho k ní přistoupili 2 lidé. Nekřičte, všechno bude v pořádku, ale teď musíte jít s náma. Sebrali babičku, odvezli na služebnu. Nebála se, vsteky divně vyskočila z kůže. Plno policistů okolo ní, naštěstí měla zapsané číslo na děti. Koukali na babičku, mluvili na ní anglicky. Ona trochu rozumí, však tam žila skoro 4 roky. Zeptali se jí, jestli u sebe nemá bombu. Začali jim nadávat, pusu měla pěkně prořízlou.
klela romsky, až najednou spustila česky. Ty debil, to je věnec na pohřeb, ne bomba. Bo ne takový věnce vy tady máte, fuj. Policisté na babičku zírali s otevřenými ústy, nerozuměli jedinému slovu, ale dobře pochopili, že to, co na ně křičí, nebude pochvala. Snad všichni policajti ze stanice se přišli podívat, jaký povyk moje maličká rozněvaná babička způsobila. Toto ještě nezažili a takový věnec taky nikdy neviděli. Do toho dorazil její syn. Jaj, maminko, promiň, že jdu pozdě, hledal jsem místo na zaparkování a než se dostal na místo, už si byla na stanici. Bylo mu to trochu k smíchu. Ale naštvaný byl také. Vysvětlil policistům, jak je to s tím věncem. Policisté se zastyděli a začali se babičce omlouvat. We are very sorry, mom. Ale babička nechtěla nic slyšet. To je furt den madam. A co z toho? Pojdeme odsud. Vždyť jsou to úplný pitomci. Tak kde bych tady kupovala věnec? Chytla se syna a už se jen snažila co nejrychleji dostat k bratrovi, aby mu projevila úctu. Díky moc za krásné ukázky. Mě by teď ještě zajímalo, jestli byste mohli vlastně Věro a Stanislavo třeba říct, jestli máte nějaké spisovatelky nebo osobnosti, které vás jako inspirují a které si třeba ráda čtete. Tak jestli možná Věra první. No, mě se asi jako první nejvíc dotkla Elena Lacková s knížkou Narodila jsem se pod šťastnou hvězdou. No to se vlastně jako nedá jen tak zapomenout. To prostě ve vás zůstane. Pak mám taky strašně ráda Ceju Stojku. Žijeme ve skrytu, se to jmenuje? To jsem teda jako taky několikrát obračila. A ty jsou vlastně moje nejoblíbenější. A teď vím, že jsem si jako, já jsem si ještě jako napsala jich pár a teď je fajn, že si teda nemůžu vzpomenout na ten... to je takhle, no. Ta otázka směřovala na jako romské literární vzory, anebo jakékoliv literární vzory? Romské. Můžu, jako, asi romské jako by mě zajímalo jako primárně, ale pokud máte kohokoliv dalšího, kdo je inspirativní pro vaši tvorbu, tak určitě. Ne, já si jako určitě za chvilku vzpomenu, já myslím, že... Tak když tak klidně můžete Stanislavovi a pak... Jo. No, co říkala na začátku Věra, tak první romistická knížka, kterou jsem četla, byla... No, první... Elena Lacková, pardon. No, takže Elena Lacková první, to je asi klasika romistiky, nebo i prostě, to byla moje první prostě setkání s romskou literaturou, nebo s romistickou literaturou. Což je vlastně jako dost paradox, že to teda nebyly ty texty toho dědy, no? Který psal jako strašně... On psal ty dopisy. No nejen, že jo, nejen. Ne, tak on psal fejetony, jako prostě no, vlastně takovou kratší žurnalistiku, takový morality a vlastně toho jako napsal strašně moc a uveřejnil strašně moc. A od těch 90. let on důsledně psal jenom romsky. V tom byl, bych řekla, dost jako ojedinělej, že vůbec vlastně v češtině jako nepublikoval. No a to je právě zvláštní, že ke mně se všechny ty texty dostaly až po tom romistice. Takže já jsem svýho dědu začala poznávat na romistice. Jako spisovatele. Takže do té doby vlastně začalo to Elenou Lackovou, pokračovalo to vlastně dědou, Ilonou, Ferkovou a tak dále, všechny ty autory z Čech samozřejmě. Pak mým oblíbencem bylo hodně Mateo Maximov, Surba Urzitoru a pak vlastně další neromši. A z Čech ještě Erika Olahová, ta psala takový temný povídky
A myslím, že to psala i v češtině. Že to bylo psané v češtině. A to mě taky moc oslovilo. A potom další neromští autoři. No. Těch je celá řada. To nevím, co bych jmenovala dřív. Chcete to ještě nějak doplnit teď, Věro? Nebo? Já jsem v tom mým přemýšlení. Jsem se ještě vzpomněla na Ilonu Ferkovou na Čordečave. To mám taky strašně ráda od ní. No a pak ještě zase, ještě jsem si nespomněla, takže. V pohodě. Mě by vlastně ještě zajímalo, když se bavíme teda o těch ženách a spisovatelkách, tak jak to vlastně mají ženy se s tím zaznamenáváním těch vlastních vzpomínek? My už jsme se toho trošku dotkli, třeba Karolína, vy jste zmiňovala, ale můžete třeba doporučit ještě nějaké jakoby další jakoby konkrétní knížky a trošku tohle ještě přiblížit, to téma vlastně zaznamenáním těch vlastních jakoby pamětí, možná i třeba souvislosti s holokaustem, ale ne nutně. Tak já bych řekla, že pro tu romskou literaturu obecně je dost charakteristický takový ten, jako taková ta, to zpracování té paměťové stopy. Ty texty jsou vlastně primárně autobiografické a od té inspirace tím vlastním životem nebo životem rodiny, rodu, se odklání ta literatura velmi pozvolna. Co mě napadlo, vlastně není to přímo odpověď na vaši otázku, jo, ale knížka, která se domnívám, že je vlastně docela nedoceněná a přitom má jako velkou výpovědní hodnotu, je výbor čtyř novel romských autorek, který se jmenuje Slunce zapadá už ráno. Vydala to knihovna Václava Havla, přesný rok vydání si nepamatuju, 2008, možná později. Každopádně je to knížka, ve které ty texty jsou od Ireny Eliášové, Ivety Kokyjové, Jany Hejkrlíkové a končí to Evou Danišovou. A vlastně to vytváří. Dva z těch textů jsou dvojazyčně, dva jsou napsané česky a vlastně to vytváří takovou jako linii od toho tradičního vlastně poměrně bezprávného života romské ženy na východním Slovensku v osadách přes migraci do Čech a zžívání se prostě toho vlastně jako rurálního obyvatelstva tady s tím jako průmyslovým obyvatelstvem přes nějaký boj o právo na volbu partnera a ženy jako člověka a ne ženy jako až po ten poslední text, který napsala Eva Danišová česky, což je pro ní neobvyklé, ona píše výhradně romsky nebo převážně romsky. A ten se vlastně odehrává, pravda, v jakýchsi kulisách, které by mohly napovídat, že jsou tam nějaké romské postavy, probíhá to v dětském domově, v nějaké ústavní péči, ale vlastně žádná, ta hlavní hrdinka není Romka a žádná z těch postav není specificky definovaná jako romská. A mně se vlastně hodně líbí, jak v té jedné knížce se na tu romskou, jednak na tu romskou literaturu a dva samozřejmě tu pozici té romské ženy nahlíží čtyřmi různými způsoby a vlastně to ukazuje nějaký vývoj v čase a jak se ta situace proměňuje. Takže to je podle mě knížka, která je i výborně napsaná, i se z ní člověk, jako i z ní člověk čerpá nějaké prostě další vrstvy porozumění světu. Je třeba ještě nějaká knížka, Věro nebo Stanislavo, která vás ještě třeba inspirovala, kterou byste doporučili tady našemu publiku nebo čtenářstvu knihovny, která když by se někdo chtěl seznámit takhle s romskou literaturou a třeba moc nezná, tak co byste doporučili, třeba jeden titul? Nebo možná už to tady zaznělo hodně těch nápadů, ale jestli vás ještě něco napadá.
Mě teďkom napadají Čávata z Manéže, který zrovna si překládala ty. Ano. Je to od amerického autora, že jo? Amerického romského autora. Je to vlastně o dětech žijící v cirkuse. Je to... Teď máte možnost to slyšet na Českém rozhlase. A je to moc krásné, jako krásně je to podaný. Takže pro děti literatura, ale i pro dospělí. Určitě. No, já jsem stále u Eleny Lackový, určitě. Ale já bych teda možná, jestli ještě smím kratičce, tak teď konečně dneska se mi dostala do ruky tady tahle ta nová publikace nakladatelství Care. Je to, teď to ukazuju zrovna z té romské strany, no to nevadí, je to tedy nejnovější titul od už zmiňované Ilony Ferkové. A je to knížka, která má jako první místo v mnoha ohledech. Zaprvé v tom, že to je vlastně knížka určená romským dívkám. Je to prostě pro, je to vlastně dívčí, romský dívčí román. A za druhé proto, že se v něm, kromě jiných témat, vlastně docela intenzivně řeší milostný život. A to nejen citový, ale i fyzický. A Ilona Ferková vlastně o téhle knize, o tomto experimentu, řekněme, mluvila dlouhá léta, protože si pořád lámala hlavu, jestli vlastně tu svoji rodnou romštinu dokáže použít na tenhle účel, aby vlastně v ní vyjadřovala literárními prostředky, city, ale teda i jako tu fyzickou lásku. A tohle je tedy výsledek. Myslím, že to je výsledek velice úctyhodný. Napsala to tedy celé romsky. Odehrává se to v 60. letech v Rokycanech, ale částečně i na východním Slovensku. Hlavní hrdinky jsou čtyři romské kamarádky, které končí základní školu a vlastně se vydávají do světa a každá má ten osud trochu jiný, ale to jejich přátelství jaksi překonává všechna úskalí. A ještě bych teda zmínila to, že to naprosto fantasticky ilustrovala Lela Geislerová. Takže to je úplně čerstvá knížka, feministická, můžeme říct, z nakladatelství Care. Super. Tak moc děkuji za všechny tipy a určitě teda ještě jednou zvuk tomu, že si tady můžete některé tyhle tituly zakoupit, včetně téhle nové publikace. A já bych určitě měla spoustu otázek, ale ráda bych dala prostor tady publiku, ať už v knihovně, anebo teda online, co nás sledujou, takže jestli někdo máte jakýkoliv dotaz, tak se neváhejte přihlásit. Já se zatím podívám, jestli máme nějaké na slajdu nebo na YouTube. Tak máme tady dotaz. Dobrý den, existuje, či lze mluvit o něčem, co by bylo možné označit jako romská feministická literatura? A pokud ano, jaké jsou její charakteristické rysy? Chcete, holky, odpovídat? V tomhle máš přehled asi ty. Určitě. Mně by to přišlo zajímavé to teda slyšet od vás, jo? Já mám trošku pocit, že v té romské literatuře totiž veškerá tvorba od Romek je vlastně feministická, protože ta komunita je prostě, nebo ty komunity jsou prostě výrazně patriarchální a ty role žen jsou vlastně dané, to znamená, a mění se to dost pomalu, to znamená jako vystoupit z těch vzorců a promluvit veřejně o některých tématech je samo o sobě vlastně takovým jako aktem vzdoru, bych řekla, a tak se mnou nesouhlaste. Ne, vlastně je to dobrá myšlenka, ale taky mě napadají možná jako, nevím, jestli se nepletu, třeba jako básně Ivety Kokyjový. Já myslím, že ona se jako často dotýká, nebo tady toho ženskýho...
A hlavně jako, no, ženskýho a hlavně, no, přesně tak. No. Vlastně myslím si, že když jsme se někde potkali s Ivetou a vyprávěla nám o svých básních, tak jsme se až divili, že jako je schopná s tím jít na veřejnost. A vlastně jako, že to vlastně jako čte její rodina a tak jako. Takže to je vlastně Iveta, mě napadá. Iveta, já si myslím, že Iveta je jako dobrý příklad Romky, která v tom má jako i ten politický program vlastně. Iveta Kokijová si je velmi dobře vědomá toho, jak je ta role té romské ženy svazující a vlastně jako úmyslně aktivně to nějak jako narušuje tenhle vzorec a vystupuje proti němu a to skutečně i za cenu tedy docela jako výrazných odsudků. Řekla bych, že nejen teda od mužů, ale možná, že i od žen. Že jo? To určitě. Myslím teda Romek. No, myslím, že se taky vždycky najde nějaký takovýhle pohled. A zároveň jsem teď se jako tvrdím, že jsou všechny píšící Romky feministky a přitom ale třeba ta Stánina práce, ten román, na kterém pracuje teď, nebo soubor povídek, ten vlastně tak úplně feministický není. Nebo co bys o tom řekla? No, jako asi každý autor s tím jako do... Romské holčičky. Ano, romské holčičky, samozřejmě. To jméno, který ty si té postavě dala, je vlastně záměrně nestereotypní, že jo? Ano. Řekla jsi to. Ale ty jsi to tak říkala. Jo, říkala jsem ti to, ano. Vybrala jsem jméno Janička, protože to je úplně běžný jméno. Nikoho nepřekvapí Janička, že to musí být zrovna romská holčička, česká, prostě holčička Janička. Každý, ať si z toho máme cokoliv. Holčička Janička, která není prostě na první pohled zdánlivě Romka. Všechno, co se tam odvíjí v těch příbězích, to romství nějak naznačuje. V některých příbězích třeba to vůbec není. Ani byste to nepoznali. Ale v některých to je. To ani nevím, že to tam neřekneš. No neřeknu. To je tajemství. No já... Co ke mně? Já jsem se teďka vlastně skoro rok věnovala psaní fejetonů do H7 O. A to mě teda jako vlastně úplně překvapilo, protože to byla taková výzva a zrovna jsem si říkala, že potřebuju zlepšovat svoje mozkové buňky, když to přišlo, tak jsem říkala, tak jo. A fakt mě to překvapilo a musím říct, že tímto se nabízím. protože vlastně pan editor tam odsaď odešel a s ním odchází i jeho podání. No, a takže to je jedna věc, u který jsem se jako a fakt jsem za to ráda a myslím si, že jsem se opravdu posunula. No a to ještě k té vlastně úplně první otázce, na kterou jsi se ptala tady Stáni. A já jsem taky chtěla říct, že nemusím moc romantickou literaturu nebo nějak tak romantiku všeobecně. Ale to nemyslím jako dobře, já prostě přirozeně nemám tu romantiku v sobě. Ale vlastně mám tady jeden příběh, který mám dlouhá léta v sobě a vždycky jsem ho chtěla natočit. Jenže moje zdraví se posunulo někam jinam a jediné, co člověk jako může jako psát, můžete všude. A to je vlastně hlavní důvod, proč já jako spíš píšu. A teďka se si vlastně hodně pohrávám s tím, že to, co jsem vlastně měla v těch obrazech, bych to chtěla přesunout do toho psaného projevu a
vlastně jsem na to hodně zvědavá, protože to je, bylo to takový surrealistický a myslím, že to bude dobrý. My tamhle máme dotaz. Bych se chtěla zeptat možná asi na Karolínu, bude ten dotaz, jestli se vlastně jako romská literatura nebo a explicitně jako ženská romská literatura nějak jako vyučuje na, nebo dostává do výuky literatury na jakýmkoliv stupni. Pardon, to se děkuji. Ne. Na to se nedá odpovědět vlastně nic jiného. Romská literatura jako nějaké zaostření na romskou literaturu samozřejmě probíhá v rámci výuky romistiky na Filozofické fakultě. Sem tam se nějaký ten úryvek dostane do nějakých čítanek. Pořád na tu romskou literaturu jako není nikde vytvořený nějaký jako speciální prostor a občas třeba vzniká nějaký požadavek z nějakých knihoven nebo z nějakých, já nevím, prostě třeba kurzů pro učitele, nebo často samozřejmě pořádáme třeba nějaká čtení pro nějaká komunitní centra, obecní úřady a podobně, ale součástí toho vzdělávacího procesu romská literatura v zásadě není. Natož pak specificky ženská. A Karolíno, můžete ještě doplnit třeba, na čem pracujete vy? Tak jaké máte plány do budoucna? Protože hodně právě překládáte. Teď jste nám představila tady tu novou knihu, tak ještě si vy. Já se musím přiznat, že od té doby, co se vlastně naplno věnuju nakladatelství romské literatury CARE, tak už mi vlastně téměř nezbývá čas na nějaké vlastní psaní. Dřív jsem poměrně často psala nějaké eseje nebo odborné články a podobně a dostala jsem se do situace, kdy někomu dlužím článek rok a to už prostě, to už je tristní samozřejmě. A tak nějak jsem pochopila, že jakoby mou rolí je pomáhat té romské literatuře, aby se dostala ke svému publiku a aby se o ní dozvídali další a další lidé. Ale momentálně na ničem já sama nepracuji. Tak moc děkuju. Já se chci ještě zeptat určitě, jestli tady máme dotaz. Dobrý večer, děkuju za skvělou diskuzi a ukázky. Já jsem se chtěl zeptat, a vím, že dneska diskutujeme o ženské literatuře romské, ale jestli, a už zaznělo, že vlastně většina té tvorby pochází od Romek, jestli byste mohla, Karolíno, možná něco říct k tvorbě mužů a proč vlastně je ta mužská část té tvorby v takové menšině, jak jsem pochopil, a jestli to má nějaké důvody a jestli jsou nějaká třeba jedna, dvě, tři jména mužů, kteří jsou vlastně známí. Díky. Děkuju za otázku, to je samozřejmě jako fair vůči píšícím Romům. A pochopitelně hned první, kdo mě napadá, je Patrik Banga, který tedy v letošním roce získal Magnesii literu za objev roku. Je zajímavé, že i tady vlastně bych řekla do určité míry, jako funguje to rozdělení světa na ten mužský a ženský, protože Patrik s tím svým textem, který vlastně bych řekla, že se tolik neliší od toho, jakým způsobem od těch 90. letech vypráví třeba Věra nebo Mária Siváková, získal obrovskou pozornost a zaslouženě tedy bez sporu, to není kritika jeho psaní nebo jeho práce, ale že vlastně jemu se jako muži a jako člověku zkušenému z médií a člověku, který má spoustu konexí, vlastně podařilo to téma, které už tady existovalo v nějaké jako
elementární podobě vytáhnout na veřejnost a uspět s ním. To je samozřejmě skvělé, protože to prostě je obrovská služba tomu romskému písemnictví jako celku. To spíš tu prózu třeba, jakoby tu 70, 80, 90, 90 leta, jak jste mluvila o panu Geňovi. Ano, tam těch autorů byla celá řada, jako byl Emil Cina, básník Vlado Olách, Gejza Demeter, který už tady nežije, Gejza Horvát, který brněnský spisovatel a autor, který ještě žije. Těch jmen tam bylo opravdu spousta. Byli to tedy především povídkáři, protože prostě uvědomme si, že teda ta psaná romština opravdu má tradici nebo má kořeny prostě na začátku 70. let. To znamená, ty dlouhé texty se vlastně, ti autoři se k ním musí dopracovat. To není samo sebou. Pro nikoho z nás není samo sebou napsat 250 stránek. A tož pak pro někoho, kdo se vlastně učí psaní paradoxně svého mateřského jazyka prostřednictvím gramotnosti v češtině. To je dost jako vlastně obtížný úkol. Vlastně naprostá většina těch mužů, které jsem teď tady zmínila, už nejsou mezi námi. A je to taková moje teorie, která není vlastně nějak podložena a určitě mi to někdo někdy vyvrátí, ale já se domnívám, že když prostě přicházeli, když tady byly ty velké vlny migrace po 45. prostě když přicházeli Romové z toho zemědělského Slovenska sem do Čech osidlovat pohraničí a do průmyslu jako pracovní síla, tak si sebou vlastně přinášeli tu tradici toho mužského vypravěčství, protože v osadách ty romské pohádky, což vlastně byly jako slovesné útvary určené dospělým, vyprávěli muži. Ti byli vlastně takovými jako performery a ti okolo sebe schromažďovali prostě ty vyprávěcí situace a na ty byla upřená pozornost a ženy vyprávěly dětem, ale ne vlastně jakoby tomu širokému plénu jakoby té osadní veřejnosti, řekněme. Čili oni sem do těch Čech přicházeli jako kovaní vypravěči a tady se postupně učili to zapisovat. Nebylo zvykem, aby ženy vyprávěly. Ale tou generační obrodou, kdy vlastně jakoby ty nejstarší generace postupně vymíraly a naopak Romky začínaly získávat vzdělání a rozhled a vlastně do sebe jaksi vstřebávaly prostě ten moderní svět, tak se postupně dostávaly ke slovu víc a víc. A mají, důležité je, že toho mají strašně moc co říct. A jejich témata jsou jako palčivá a důležitá. Oni o tom chtějí mluvit. Tak máme prostor na poslední dotaz, jestli ještě někdo máte tady z publika, protože v online prostoru nemáme už, tak jestli ne, tak já chci moc poděkovat našim vzácným hostkám. Jsem ráda, že se nám podařila tato diskuze uskutečnit. A chci taky poděkovat všem, kteří se podíleli na přípravě této akce, obzvlášť naší knihovnici Lucie, která zařizuje celý technický knihovnický support a všem, kteří jste dneska přišli, ať už jste se účastnili teda v online prostředí nebo tady u nás v knihovně. A chtěla bych vás srdečně pozvat, protože další diskuze v rámci této jako diskuzní série Úterku s knihovnou Jiřiny Šiklové bude 28. listopadu a tentokrát vlastně se trošku rozšíříme to téma marginalizované historie žen z národnostních kulturních menšin, zejména teda česky, bude to o historii česky německy mluvících žen a ve spolupráci s Multikulturním centrem Praha, a tak vás srdečně zveme, bude to od 6 hodin 28. listopadu. A ještě bych jenom připomněla vlastně dvě věci. Jednak máme tady prezenční listinu, tak kdybyste byli tak hodní a podepsali se tam všichni. Připomínám také vstupné dobrovolné, které máme na podporu naší knihovny.
a je možno si zakoupit tady vlastně ty knihy, které i spoustu těch titulů tady během dnešního večera padlo, tak si můžete zakoupit tady v naší chodbičce z nakladatelství Care. Jsou tam právě i třeba povídky našich hostek. Tak moc to doporučujeme. A poslední ještě věc, že vlastně na základě této diskuze, po té, co jste se přihlásili, tak vám přijde kratičký dotazník, který je právě, jestli jste se dozvěděli něco o nějaké marginalizované historii, tak vás prosím, abyste ho mohli vyplnit. A to už je všechno. A moc děkuju. Hezký večer.